Buďte pozdraveni, dámy a pánové, teda již u dalších částí z hry World of Tanks a na tady Skinnetic Offensive. A dneska mám kočo dále k Prochorovce, doufejme, že teďka to půjde daleko lépe, musíme trošku se víc skrýt, no, jsme tam na hulváta naletět, jako zrovna teďka, asi teďka momentálně dělám, jo. Teď musím to trošku uklidnit, no. Zničte je, jasně, zničíme je, nebojte. Tam se zdálo, že už tam se zhora pálej, no tam pálí někdo po nich, teďka nevím, ale každopádně tam nikdo je. Takže musím dát fakticky bacha a nesrat se úplně dopředu, prostě by tadyhle spovzdáli a radši stříleli prostě v klidku. Pohoda, máme tady dost svých přátel, takže jako oni to taky vyřeší, když to třeba bude trvat díl než, no prdele, jsem vystřelil do zeminy, bude to možná trvat déle, než kdybych je třeba vypnul já, ale budíš, no ale tak stejně, jako jo, furt lepší, než abych pak zahynul, že jo, akorát to zdržoval opakováním, že myslím si jako, že už se tak nějak zdárně blížíme ke konci, protože je jich tam víc, než jsme čekali, no jasně, než jsem čekal, jo. Tady jsme vlastně byli ještě minule, že jo, tady jsme pak někde skápli, že jo, takže trošku se fakt teďka zase skrýt, no. Já se vždycky pak rosto, já pak vždycky rozjančím a vždycky útočím a pak mi to je prostě úplně jedno, že zdechnu třeba, že jo, že mě vypnou. Bacha, typku, já jsem tě sejmul, no. Takže jako já si myslím, že už jako, nevím, typu abych, že ještě tak, dvě misičky, jo, už jako tady s tou, možná spíš tři. Teďka tam pojedem tu Prochorovku třeba. A jako myslím si, že už tankem nepojedem, že dojedeme třeba tu Prochorovku a bude třeba konec si myslím, že pak budeme třeba už jenom jako zase vojáci a bude konec si myslím, protože jako taky už mám teďka to je jaká, ale kliká to vlastně myslím, to je asi nějaká třetí mise. Na severu, jo, dobrý, no. Takže myslím, že to je teďka nějaká třetí mise, jo, a kolik vlastně, jako, já jsem to jako nespočítal, ani jsem se zpětě k tomu nevracel, ale teď každá kampaň má tak kolem těch pěti maximálně misí, ne? A to ještě nepočítám jako ty části misí, jako myslím, jako počítám fakt prostě mise, že jo. Takže jako, nevím, hele. Ale myslím si, že už se blížíme do konce, no. Jako vy to asi samozřejmě jistě, co mi si to sledujete, tak asi víte, protože jste to hráli, že jo. Já, jak říkám, já jsem to hrál poprvé, no jakoby, takhle daleko jsem se dostal poprvé, takhle. Na západě ještě zase, jo, ale nebudu chodit dopředu, nebudu, ať se tam taky jdou oni, no, ať se tam jdou taky oni. Oj, no, je to tady, už mi začínají bombardovat, ale radši prý, že vůbec to nevidím, počkej. Já jsem slepý pán, a tamhle, už ho vidím. Už je vidím dokonce, už tam vidím ty dva. Tančiky, no běžte do útoku trošku, ať taky střílí po vás, já teďka můžu takhle trošku zpovzdálí tam odstřelovat, ojoj, to jsem střelil teďka špatně. Tak, je mrkev nebo není? Není mrkev, asi už je vypnul, teď už asi je. Už se s ní zase žičmo udělal, že dobrý. Kurňá, teď, no trošku to, no trošku to zlobí. Ale jak ono přece, no, jakože Zas ty kolize jakoby no, že jsou větší než by měly být, nebo tak něco. Tak co, vypnuli jste ho, nevypnuli, viď? Už teď, až teď, ne? Ne, teď, aha, výborně, hele. No super. Během 20 let mého působení v armádě jsem se nesetkal s tak odvážnými muži. Bylo mi ctí, soudruzi, bojovat po vašem boku. Neboj, to my jsme taky nepoznali, že někdo takovýhle týpka jako seš ty, to je jako jasný. Dobrý, zvládli jsme to, super, pokračujeme, fungujeme. Tak to jsem jako, kdybych byl debílek a jako fakt se držel v ústraní, tak to jsem mohl ještě minule dokázat, že jo. No jo, ale jak říkal, jsem se trošku to víc zažral a tak jsem trošku víc útočil, no. Tak promiň, stalo se prostě, já už nic neudělám. No vlastně mohl bych, že jsem to video ještě nenahrál, ještě vy ho nevidíte. Vlastně vidíte, sakra, tak nic. Vlastně v pondělí jsem ho vydal, no. Dneska máme čtvrtek. No, je to pravda, no už to viděli prostě. Tak. Před! Žádné zastavování, neustupovat! A kurne, nějaký pády snímečku, jak tam je ten prach, ty jo, no. Takže na okraji nějakýho Krachova nebo co? Na okraji Krachu našeho. A vidíš, je to tak, jak jsem říkal, no, že už teďka budeme asi ty vojáky a tohle bude podle mě bez toho už bude poslední, si myslím. Ale až pak na honem a rychle pryč, schovat se. Ale ty pády s ním nemuseli tady úplně být, no, mohlo by to být plynulejc jako předtím. No, jako upozorňoval jsem na to, no, věděli jste to, víte to, takže jako... Co už nadělám? Držte pod palbou, ale tohle mi trošku připomíná nějakou tu další hru Battle Strike, jaký Kaltový to byl nějaký Shadow of Stalingrad, tohle mi teďka celkem úplně přesně připomíná. Samozřejmě, ten Battle Strike měl daleko lepší grafiku, protože to běželo na úplně jiném engineu, samozřejmě, že novějším a takhle, ale takhle.
A tak, když mi to nepřipomínalo, že to prostě Val byl asi, jo jasně, on střílí z kulometu a střílí nahoru. Jasně, ještě mi tady obejde ten kreten, vole, a prostě ostatní ne, a tanky tam jsou k čemu, a tanky by ho prostě simulují kulometem, tak je nazdar čau, že je mrkev, vole, ne. Prostě ne, nebudeme tě krejt, Gunstersy, nebudeme, budeš se krejt sám, protože ty jsi ten, co všechny musí zachránit, co všem, vole, tady zandává, že jo. No jasně, ještě se kální, aby toho nebylo úplně málo. Ale to špagna byste mi zase mohli dát, už tady je, už tady leží. Teď tady leží, tak, špagina ho rychle pryč. Jo počkej, neměl jsem trošku víc nábojí, znamenou předtím, já jsem si právě jako trošku nepovšimnul, ale... Vy taky, ne, teď nemám jako všem, ale mám daleko a dokonce, a je výborný, no, tady jedno, každopádně vemu to kareva a zkusím odpálit toho zmrdečka u toho kulometu, doufám, že mi zase nebude po mě střílet, vole, když prostě já ho sejmul, no a takhle přesně takhle ten kulomet byl mířil nahoru a střílel po mě stejně. Bacha ty tanky, nechá to zkusím přeběhnout, protože jak to jezbylo, ale to je mi, jo, dobrý. Tak, skrčit se, no. Ty boho, ten se blíží kurně rychle, já ho nemohu nepřebíj, oh, výborný. Tak, dobrý, ale pěkně se sem doplácal ke mně. Takže taková pohodička, teďka jsem nedávno si koupil a sehnal jsem si tu. Sehnal jsem si Call of Duty 4, Modern Warfare. Jasně, a to je kurně rozdíl, tam to je ještě větší masakr, tam se s vámi fakt vůbec už neserou, to jo, jestli někomu třeba dělá problém Call of Duty 2, nebo jednička, jo, tak 4 to je kurně masakr, nevím jak tomu byla trojka, protože ta byla jenom na PlayStationy, ale jako 4 to už je zatracený masakr, no, jako já jsem to taky kdysi hrával, ale to je fakt málo, teď prostě jsem se zase rozhodl si to pořídit, jsem to tam viděl za nějakou dobrou cenu, ani nevím za jakou teďka, sice to je nedávno, ale nepamatuji si to teďka přesně z hlavy. Teď to hlavně není náplň, dej to oddílu honem, rychle životy a uložení, uložení prosím, prosím vás uložení. Jo, nahle jo, Antonov, mluv. Jdi do téhle budovy a najdi si tam místo, kde budeš mít dobrý přehled. Hned soudnu, seržante. Dobrý, najdeme, viď, nahledeme, použij svůj dalekohled. Je takhle, jasně, takže budeme dělat důležitou podporu, jo, jasný, chápu. Pokud jsem si chvilku říkal, jestli nám by nahlo odstřelovačem, protože to by bylo pěkně na hovno. A jako já potřebuji zničit tanky nebo něco, ne, ale... No mám takhle dát nálety na tyhle cty, prostě... No dobrý. Takže jdeme jinam, jo, trošku. No. Chlapci tady pěkně číhali. A ten špagin zatím teďka úplně nemám náboje, no do něj, no. A taky úplně nemám životy, no, co si budem, hele, takže počkej. Zbývají dvě, jo, počkej, takže ještě to bude ještě tamhle, no, mají nahoře tady. Kurna to zničený, jo, tady můžu projít, jasný. Tady odsaď mám říkat, to nevím, tady to nevidím nikoho ani. Mojí dolů. No asi jo, hele, tím to nikam vede, nějakého jiného sklípku. Musíme se dostat do třetího patra. Jasný, to tady, hele. Tak, dobrý, takže trojku. Kde pak to máme schované? A tamhle, jasný. Juri, rychle, čekám! Vypálte salvu na cíl. 5, 3, 7, 4, 6, 7. Přepínám. Tak, vypálte, no. Dejte mi hlavně životy, prosím vás. Bude se to pěkně propadat, no jo, rozpadat. No, nádhera. Pokračuji v pozorování. Je takhle. No to je tak tamhle dál, takže teďka musíme zase do další budovy, že jo. Teďka nemůžu moc pokračovat, teď musím hlavně se dostat do nějaké ty budovy. No, nádhera. Vážně, děkuju, on vykoupne dveře a zrovna tam je baklažán a přesně ví. Ne, honem, pryč. Ty vole, teď prostě úplně nouze o životy, teď to bude bez tak poslední mise mi řekni, ne, konec, ještě zas.
Takhle je zase celkem, mi celkem zandává, tak jako bych řekl, že možná i jo, no. Tak honem. Jasný, jasný, já myslím teďka hlavně nějak skrytě, aby mě moc neublížili. Aby mě udali velkou újmu na zdraví, honem. Já jsem tady čekal právě jak Anvil, že jo, já jsem myslel, že musím jako furt mířit na to, ale... Ono mu to stačilo jenom vlastně trošičku, že jo. Tak dobře, děti můžeme jít pryč už. To je ale, ty pády snímku jsou fakt hnusný. Fakticky jsou hnusný, protože... Tady prostě je asi moc... Hoven, no, který prostě... Počítač neustává úplně, no. Já si zamluvám převlice, ale se na to nějak přetrpíte, teď to jde celkem dobře, no. Teď je klase 5 občas. Jasný, jasný. Ty, on je tady, no. Mělám slušně dostal, jako no, co si budem. Když tady předtím ty baklažani nebyly, to jako vyplý, než jsem sem došel předtím, asi jo, viď. To by dávalo větší sysl. Tak dobrý, hádáme si takhle strojec. Zaměříme, dělej, pojď. Hovna, dělej, zaměřuju. No teď už ti dávám, teď na to klikám jak odsa. Jakoukal zmrdeček. Tak dobrý. Teď to tady asi uložím na rychlovku. Protože nehodlám zase riskovat, že mě tady vypnou. Ten taky moc nestříjí ten náš, no jako... Kulikov, vole. No a teď tam jenom už jdeš, blbečku, když už jsem skoro mrtvej, vole. Tak nakonec ještě budeš střílet, tyjo. Fakt pěkný. Tyjo, co ho mě vyplý, nebo co? Že ještě žijou zmrdečci. Nebo si tam šel po nich pažbíčem, tyjo, že umlátí. Určitě to jsou už mý, jenom dobrý. Ojojoj, záseček, dobrý. A kulomet. No, dej mi souřanice, dám tě ze záhrobí, blbečku, kurva. Ale když oni jako, co si myslí, vole, že to mám všechno vykrytý, já ty vole, jako já tady vole, už jsem mrtvý, já už tady z toho kulhám, kejchám všechno možný, vole. Už prostě jsem úplně mrkev, ty vole, a oni prostě jako co, dej mi souřanice, vole, ale prostě, že byste taky vypli ty baklažány, vole, to prostě ne, že jo. Kurva, vole. Může nejvíc nasrat, tady to, no jasný, ještě, pojď, zabijte mě, já budu stát, no. Ať mají jednodušší střelbu, že jo, když oni mě vyprojí tak, že jo. Začíná mi to nějak píchat u srdíčka, tohle bude bez tak poslední mise, protože prostě skoro každá poslední mise mě vždycky takhle vytáčela skoro. Takže jako já bych řekl, že to takhle i bude, no. Počkám, až baby asi nebude moc soustředit na mě, no jasně, tam jdou prostě dva chlapci mý, vole, jdou to nám vybít, vole, ale stejně prostě jim nějaký Němec pronikne. Ach jo. Fakt výborný. Jasný. Může aspoň vypnete ten kulomet, kurva, co tam je. No jasně, že nevypnete, že jo. Tam budete radši krýt prdele, vole. Místo toho, abyste teda taky pomohli trošku, no. Souřadnice, mám dělat souřadnice jak asi, vole, když prostě tady po mě střílí kulomet. Ale teď by to mohlo být. No. A hlavně životy, kurňa, ale na něm u toho kulometu nejsou. To je fakt totálně pěkně na kokot. Ale životy, no výborně, máme pokračovat do města, jo. Spojit se s hlavní jednotkou, což je tady ta, jasně, tady je Antonov, výborný. Tak dobře, fungujeme, no aspoň že tak. Kurňa, ukládám. Nevím, jestli jsem to tam uložil, nevšiml jsem si, ale radši to uložím si sám. Nehodlám čekat. Cože, co, mám ten panzer sledovat, nebo co? Postupují z tanky, no, tak to je jedno, zautočte na město! Kurňa, tank! Ten tak teďka po mě vstřílí, vidí mě tady krásně. Mám ale zaměřit náhodou zase? Nemám.
Nemám tam k němu doběhnout a dát mu tam C4 nebo něco náhodou. Jen tak mezi námi děvčaty. Ne, vyzkouším, že na to nic nedám. No. Ne. Nic tu není. Že bych tam měl jako fouknout C4, a jo, oni ho zničí, jasně, uj. Čiže mi to nevyplo, tyjo, ale byl jsem asi kousek, jenom od toho mi to vyplo, no. Dobře, tak kdo tady střílil teďka? No dobrý, no. A uděláte nám cestu? Jo, jo, uděláte nám cestu, výborně. Dobře, a životy by nebyly, Antonové? Životy, prosím vás, nikdo? Haló? Ne? Ne? Budu dál umírat, dál opakovat hru? Děkuju, vy jste fakt štědrý. Jste fakt štědrý. Mám to rád. Ty vole. Ach jo. Jo, aha, jo, jasný. Mám se zopaknout akcičku, no, nevadí, hele. Tak já si počkám, já se napiju. Dobře, tak tamhle se to ještě vypnu, mohlo bych teda možná. Před tím tankem rychle přeběhnout, tak. Pěkně se tady kilo bebeček, no. Tak a do se teďka napiju v klidu, my se tím vybijou. Proč se namáhá, když oni jsou nějak... neaktivní, já jsem si říkal, že tam něco proběhlo, kurňa. Že tady rozdělávám kofolku, ty vole, a... pardon. Tak, tak co? Oj, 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 oj. No, chlapec, jako byl dobře připraven. Byl dobře připraven. Tak. Dobrý. Jak pak to tady vypadá v té ulici? Já to tady uložím takhle. Je takhle, najdi pancéřovku, já jsem si to vůbec nevšiml, ale proč bych ji měl hrát, když vy ho vypadáte? Jako před chvilkou jsem viděl, že prostě si ho zničili sami si, takže jako já vám to zvysoka píchám. Jsem si nějak špatně, tady tohle neprojdu evidentně. Takže... takhle zaběhnu. Pancéřovku najít. Ty oni mi vypli naše tank, ty ježiši. A životy! No jo, a máte i tu pancéřovou pěst, jo. Tak mám ho vypnout, kurně, nějak asi jo, no. I když si ho předtím vypli sami, no, co jako... je to, že jste to předtím vypli sami a teď to musím vypínat já. No. No jako vyprané tank, že jo. Pancéřovku znechám u sebe. Může vyplit, aha. Jej. Ty ofuj, už ještě by mě nezabil, jo. Cože, uměl vyplit dva tanky dokonce, jo. Tak to bylo, celkem slušný utrpení. Jednou se neangažují. Tak já to dopadne. Jo, jo, půjdeme. Bych se tady ještě dát takhle porozhledu nejřív, než půjdem teda, že bych si tady pobral nějaký nábojnice, kdyby tady byly třeba do špaky nabít. Aspoň dva samopaly by se hodilo celkem, ale evidentně to takhle nebude. Co to zase je zase klání, kurva? Proč? Mě nedělejte. Nechte mě to v klidu dohrát. Tak, tak jo. Já to tady ještě znovu takhle uložím. A jdeme chlapci, jdeme trošku chlapci, musím postupovat trošku. Likvidovat je trošku nápor na ně, ať to nezvládají. Tak, běžte chlapci, asi přebývka jasně v klidu. No, výborně, teďka když vás je víc, tak už se trochu činíte, ale jako... jinak to byla bída z nouzí, je z nouzí a bída a nouze a bída a bolest a bída. Tak, co tady máme dále, zautočte na město, teďka utočíme, jasný. O, ale to bude taky peprný, co? Slyším ty kulomety, co tady jsou. A plamenomečník, pan žhář tady je! Pan hář, žhář. A kurňa, tamhle jaký pan kulomečník, no jo. No ne, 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 zmrdečku, už ani se nevzkřisuj. Ty kurvo jedna! Ty kurvo jedna škareda! Podívej, jak jsem nízka, ty kundo škareda! Ty tvrdý, nekra diabolka! Ty hure, ty hure, Jamilu! Já jsem zaspinil na močeta na utěku! Ty říká, to byly takový starý, hodně starý už. Kurně, no tak teďka to je hodně špatný, to je hodně špatná strana, tam je... tam tu tenhle tam vystrčit rypák, jako po kom střílíš? Byla se na střeše někdo, no jasný, ale... ale zkusím to přeběhnout, nevidím to úplně nadějně. Ale běž! Kdyby ovšem nebyl Jurij, vole, Jurij Bojka tak líný, vole.
tak by to dopadlo lépe. Oj. Tam nějaký baklažán skouká. Jo, aha, mám pozor, on je asi nesmrtelný. Dobrý. Já jsem možná střelil ruchu mimo, že se omlouvám. Už skápnu, jsem mu dal šišky bábis. Jako kebábek bych si dal celkem, no, co jsme u toho. Že to náš oblíbený kebabák má teďka zavoří, no, rekonstrukci. Ahoj zmrdečku, nahoj zmrdečku, nazdar čál, to jsi nečekal, co zmrdečku, a ty vystrč na mě ten tvůj ksich hnusnej, vole, ať tě ustřelím. No, chlapci. No proto, vystrč ho, ještě chvilku, no, paráda, mrkev, nazdar čau. Na svitání a ty chuji. Tak, hele. Je to bude horší, teď ještě přesně neznám úplně německé osazení. Respektive pozice německých. Pokračujte na jejich zkreslí domy. Jasný. Už jsem zapojil myšlenku, no to je jedno. Hra uložena, výborně, teď už to konečně funguje, postupujeme, je to dobrý. Je to dobrý, ale životky nazdar, čau, to hodí se. Tak. A furt neblbnou textury, fakt pěkný, jsem rád, že aspoň takhle ke konci mi to ukáže, jak ta hra teda vlastně vypadá, no. Jakože... Juri, Vasilij, Míšo, zkontrolujte zbytek budovy, potkáme se tady, až budete hotovi. No Míšo, kde seš nějaká Míšo? No nějaký Míšo. Michal. Hele, použiju kolmé, ty vole, no. Oh. Promiň kámo, promiň, neviděl jsem to seš ty, tady jenom je vystartuje ty jo. Jasný to tady, hele, nádhera. Tak jo chlapci, jdeme. Jo tady, takhle kolmečník, jasný. Vyčeště zbytek budov. Aha, no ty vole, tady to měl slušně. Je mohl vypnout, ty rozmasírovat, tam jich měl fakt dost, požehnaně tam měl našich chlapců. Tak, kam teďka se dát? Kam se teďka dát? Úplně naspět, zdá se evidentně. Joha, jsou pěkně schovaný, oj, jo tak takhle, nazdar čau. Čum, tam bylo ještě schovaný, jak to díky, že jste zachránili, teď jste se chlapci činili, fakt jo. Víš, tady byl smrtvej, polomrtvej Němec a myslíte, že jste stejně jak do útoku, prostě nevzajímá vás, že vlastně by se mohl v klidu postavit a vyprout vás, ale dobrý, teď jste by zachránili fakt rypák, to jsem rád, děkuji. Tak, ale teď máme aspoň už dost životu všeho, teď už to konečně je dobrý. I nábojnice tady jsou. Byť jenom do ty MP40, ale to nevadí, že jo. Pod lepší než ty běhat furt jenom s nějakým puškinátorem. Aspoň máme rychlou MP40. Tak tamhle ze zdola ještě jo, Jarmílek, dobrá. A pokud mu tam nějaký sušek hrát, jsme ještě dneska ani nepoužívali, tak si teďka taky použijem. Ještě jeden radši. A ještě jeden, on tam furt střílí, tyhle zmrdeček. No to jsou za záblesky tam lodinu třeba, že to nějak blbne, nevím. A zařval. Mohl být poslední, co? Ale nebyl asi. Jo, on je takhle krásně vidět. Ale počkej, ještě ze zhora. Teď mě asi zasáhne, tam ten dole. No on střílí naštěstí nějak mimo, takže dobrý. Není to bohu jak dobrý asi chlapec. Co se týče střílení, tak. Oj, no jo. To se dalo čekat, tak já to nevidím. Kde? Kde je? Kurva, nevím kde je. Zjistíme. Ty poho. O, promiň, dobrý. Byl reflex, dobře si ho tam sejmu, dobře si ho pondál. Ukáž. A ne, nic, je to tady čisté, teďka co vypadá celkem, zdá se už. Přebiju si na to. Tak, ale uložím to tady radši, protože radši jako... Jsme celkem dost postoupili si, myslím, že od... No to je pěkně vyčmouděný, ty jo. Od posledního uložení jsme celkem dost postoupili, takže si myslím, že to bylo vhodné, na místě to bylo. A korně. Pušte mi tata, to tady budou... Tady bude tank zase nějaký, protože jako, když tady leží pancéřová pěst, tak jako to je jenom, že tady bude tank, to jako nevěstí nic dobrého. To karev, to si strčte někam. Jaká tady je situace, ukažte mi jaká je situace. Tady nějaký náměstíčko, řekněme.
Hele, namrskáme tam granátky. Chci trošku proletí. Teď mají nějaký zpestření v té válce, tak nebyli mě zdi zdraví. Sušený mrkve, výborný. Skoro všechny teda. Ježíš, no zase sekání, nádhera. Mám to rád, ale tak vystrč rypák. No, vystrč ho. Nemá to cenu, rychle přeběhnu. Tak a pojď, pojď. Víte, jsou dva, pozor, pozor, pozor. Jasný, ty co další zase vylize z oken? Kolik ještě vyleze z mrdečku? Tu, jsem si to uložil pěkně na píču teda. A jasný, je to tak, já to, už to chápu no. Tak teďka jsem si to uložil úplně pěkně nejhůř, co jsem mohl, protože teď jsem zvědav, jak se dostanu zpátky nahoru k té pancéřové pěsti. To jsem asi fakt podělal, protože jak jsem sám teďka předkou říkal, uložení bylo asi daleko. Tak to je vřití. To jsem to teda pěkně dodělal, tu posral. No, jde na neznalost té hry, no. Kdybych to znal, tak takovouhle chybu neudělám. Chápu, chápu, ale neudělám to tak, no. Prostě musím hold nahrát hru uloženou od normální hry. Nebo že to není asi daleko, ne úplně. To je prostě tam nahoře, že jo, pravděpodobně. Stavíte ve střehu, no, no, no. Že to teďka vlastně stačí jenom vydržet prostě, jenom vydržet, koukej, probojovat se tady a za chvíli přejede ten tank, takže to je v pohodě, takže si tady vemu, i počkej, už mám celkem dost do špaginatu, jo. Pozor, jsem se nevšiml, asi tak, vemu teďka, no to ještě nemůžu, jo, to ne. Můžu, tak co je, kurně. Vemu pancéřovou pěst, no a už si ji nechám v zásobě, kdyby náhodou. Tak.